Takže zdraví všechna, vítejte opět do dalšího videa. Dneska si zahráme jednu strašně geniální hru, kde já jsem číšník a musím dostat své hosty na jejich místo. A někdy to je trošičku komplikovanější. Tahle hra se jmenuje Maître D'. Já to nemůžu vyslovit, jeden moment, prosím vás. Maître D'. Já neumím francouzsky, OK? Ale zní to hodně seriózně, takže musím si dávat pozor, abych náhodou nepodělal svoji práci. Dobrá, AD, mezerníkem se skáče, to já jsem zvládnu. Ty první levely jsou takový easy, některý z nich jsem začal hrát ještě předtím, protože mě celkem zajímalo, jak tahle hra bude vypadat. A abych vám jenom ukázal úplně ten nejzákladnější princip, předtím, než to začne být opravdu zábavné. Tak ano, takhle musím na svoji hlavu někoho dostat a dostat ho zpátky k sedadlu. Tak, oni mě dají dýško a já jim řeknu čos. Samozřejmě jsou tady čas od času i třeba nějaký spajky, že jo, jako v nějaký restauraci. A my si musíme dávat pozor na ty spajky a musíme každého podle jejich výšky dát na správnou židlu. Tak, dobrá, a teďka jste na stejném levelu, na stejném eye levelu, to je hodně důležitý, jo, prosím vás. O, no tak! Takže když spadnu, tak to musím celý dělat od začátku, jasný. Ten zvuk, když skočím, slyšíte ho? What the fuck? To je tak strašně divný. OK, já se na to zvyknu. Je to skvělá hra, zatím 10 z 10. Ježišmarja, kde se tady dostal do téhle situace? Můžeš... Ne. Opatrně na spajky, dobrý, easy, dal jsem to. Pravá, to jsem si myslel, že bych to nedal. OK, teďka začíná ta zábava. Použij svoje šipky na to, aby si mohl se zexpandovat nebo extendovat. Takže můžeme se takhle natáhnout, můžeme i do boku. Můžeme tady udělat takového hada malýho. Vždycky podle situace, vždycky podle toho, jak to je potřeba. A oh shit. Tohle je hodně zajímavé, OK, počkat. Takže radši se dostanu do normální formy, nebo spíš se dostanu tak, abych dal ty dveře. Kvečkem a ne Ečkem se kontraktuje. Jasný. OK, to já chápu. Tak jo, musíme tady tohle týpka vyzvednout, počkat moment. Tak, ne. Hej, pojď za mnou, skoč, dělej. Počkat. No, nádhera. Oh shit, co teď? Počkat, tohle jsme se Aha. Tak jo, uno momento, signora, uno momento, tak a pojď, počkat. Dobrý, dostal jsem ho na druhou stranu stolu, počkat, a jak, co teďka mám udělat? Jo, aha, musím kontraktovat podle potřeb. Ježišmarja, a teď tady tohle, to já nedoskočím, takže já musím tak, a kvačkem, yes, mám to. To je geniální, já nechápu, proč tady tohle takhle funguje. Lotion keeps your skin supple and stretcher, aha, takže já to musím vždycky... A tak to je celkem zajímavé, tady tohle. Takhle se zaháknu za ten stůl. Takže musím kolektit ty body toho loušnu. Dobrý. Moment. Oh shit, teďka jsem pořádně natáhnutý. Tak jo, moment. Víte, co musím dělat? Takhle se musím zaháknout za svoji hlavu. To je hrozný, proboha. Co je to za hru tady tohle? Exquisite. Dali jsme to. Jdeme dál. OK, hlavně všechny ten lotion. Počkat, co tady musím dělat? Tady se musím zase zaháknout, že? Dobrý, nemusím se zaháknout. Moment, co musím udělat? Jo. Tak, pick up the mashek and ten lotion, který tady máme. To bylo pořádně probazané. Jo, hej ty, pojď za mnou, počkat, já totiž musím... Proč se nemůžu natáhnout do boku? Jo, to nebylo totiž dost prostoru, jasný, tak jo, pick up tem ho. A teďka, musíme ho zase vyzvednout. Pojď sem, OK, teďka musím dělat tady tohle, takhle ho pěkně podebrat a jít do výšky, akorát já nevím teďka jak, protože jsem tady tohle udělal zase naopak, ach jo, OK, tak jo, musím opatrně, moment, ještě jednou, OK, jednu do výšky a pak takhle, super, teď to máme, no, konečně jsme tě tam dostali, konečně jsi tam, OK, co teďka musím udělat, takhle si musím natáhnout, opatrně, samozřejmě, rychle, předtím jsem spadl, dobrý, bylo to celkem těsný, ale žiju, v pohodě, jo, jasný, takže tady musíme se dostat tam tak, že skočíme sem. Hop, takhle se tady zahákneme hlavou. Dotáhnu to? Jo. Počkat, stihnu to nebo ne? Podívejte. Dobrý. Dobrý, ještě jak používat ten nohy tam, sakra. Co teďka mám udělat? Počkat. Přemýšlím, jak to teďka dáme. Jo, já vím, jak to dáme. Víte co? Já můžu aj to jít totiž jít dolů, pacha na mě, jo. Oh shit, ne! OK, to bylo moc, ježiš, já jsem se úplně lekl teďka. Vůbec nevím proč. OK. Jo. V pohodě. Dostaneme se nahoru. Tak, a teďka musím jít trochu dolů. Opatrně, ne, až tak moc ne. Tak, konečně. OK, a co teďka mám udělat? Mám se úplně tak natáhnout? Asi jo, že? A tady tohle pick-upnem? Víš, tak tohle je strašně easy. Já nechápu, kdo tady tohle udělal pro mě, dejte mi něco těžšího, nějaký pořádný challenge. Dobrý, takhle se tady dotáhneme. Ježíš, tak to je easy. Dobrý, musím se tady takhle expandovat. Tyjo, já toho louštu tentokrát budu mít, já se pořádně protáhnu až úplně nahoru. Hele, pojď za mnou. Počkat, pozor, misír. Prosím, tímhle stěrem ke vašemu stolu, nebo spíš... moment, ještě musím to správně dát. OK. Jo, já už vím, co tady musím dělat. Ježíš, tady tohle bude komplikovaný. Dobrý, moment, tak a tak, super. Co teď? Kontrakce. A tady musím přeskočit. Tohle bude komplikovanější, že? Moment, tak jo, takhle. Tak jo, tady se musím úplně brutálně zvětšit. Jakorát přemýšlím, jak tady tohle dám, protože... Jo, já už vím, jak tady tohle dám. Já se musím dostat totiž na druhou stranu. A takhle jí sem dostanu. O můj bože, Maxi, ty umíš používat svůj mozek. Kdo by to řekl o tebe? Ok, kdo je tady dál? No nic, tak hochu. Tak pojď za mnou, počkat, ale já chci ten lotion. Já vůbec nevím, čemu ho budu potřebovat, ale určitě bude velice užitečný. Ok, tak jo, tady úplně to stejný jako na druhé straně. Takže tady ho takhle první musím pustit. Tak, zvětšíme. Jo, aha, tak jo, tady je ten uno problémo. Jak ho dostanu? Takhle ho dostanu sem nahoru. Moment, ale musím jinak, počkat, jinak, moment. Já musím totiž jenom jednu a potom rychle dolů. Tak a teďka rychle se zmenšit, super. Zůstaň tady, nikam se neposouvej. Ok, a teďka musím se dostat nahoru a udělat úplně to stejný tady. Nice, vidíte, jak je to easy, šup. No, asi škoda, ještě nahoře. Ok, toho posledního, počkat, já vím, co musíme udělat tentokrát. Musím takhle, dobrý, skoro jsem tam byl, počkat, já vím, musím se trochu ještě expandovat. Yes, mám to, podívejte na mě, proboha, co jsem se takhle za mě stalo. Tady tohle je tak strašně divný, ale hej, funguje to. Nevypadá moc značeně z toho, jak se musel roztáhnout. Ok, tak jo, dostaneme ho sem. Pojď, super, a seš tam, hurá, jdeme na další level. No nic, jdeme pro další lotion. Co musíme tentokrát udělat? Přeskočím tady tohle nebo ne? Já mám pocit, že tady tohle totiž nepřeskočím. Jo, já už vím, jak to budu muset dělat. Takhle se expandovat. Dobrý, máme to. Ty jo, už umím celkem tuhle hru hrát, že? Ok, tak tady to expandujeme nahoru. Tohle celkem, víš, tohle je úplně geniální, jak se takhle můžeš expandovat a dostat se do důležitých míst. Ok, tak jo, mistýr, momento, jenom si tady vyzvednu svůj lotion. Super. Tak a jenom tě teďka odvedem zpátky k tvý židličce. A jdeme zpátky do vítězství. Počkat, co teďka musím udělat, aby jsem to nepodělal? Musím asi tak a takhle tři. Skoč. To bylo hodně blízko, že jo? Ale dal jsem to, v pohodě. V pořádku, jdeme radši dál. Sakra, nemám žádný lotion. Jak to? Dobrý, tak jo, tady to hledám, to je celkem easy, vezmeme si tu první lotion, teďka tady někde musím dát ten druhý, že? Moment, když skočím tak, dobrý, v pohodě, dal jsem to, jenom trošku se tady někdy bojím. Ok, ježišmarja, musím se trochu ovládat tady v tomhle. Ok, půjdeme sem nahoru. A teďka musíme jít sem, moment, já už vím, jak se tady zaháknu. Dobrý. Tak, moment, ještě předtím, než půjdu k tobě, tak já potřebuji sem narvat svoji hlavu nějak. Počkat, jak tohle udělám? Já tě první teda odvedu k tvému místu, aby se neřeklo. A teďka musím sem nějak narvat zásadním způsobem svoji hlavu. Dobrý, jsem tam! O můj bože, pojďte mi! Jsi tady zasekl! Ne, nezasekl, nebojte. Něco tam fascinuje, že ho to nebolí vůbec, že se takhle roztahuje. Jako asi očividně zažil už horší ve svém životě. Ok, ale ty zvuky, které u toho vydává, jsou celkem takové zajímavé. To nebudeme ale řešit. Ok, tak jo. Tak pojď ke mně. Mám kolektor tady ten další lotion. Dneska si to budu potřebovat. Moment, co s tebou teďka, kámo? Ti budu muset takhle kolektnout, že? Dobrý, tak pojď. A kolektli jsme všechny lotiony. Podívejte na mě, jak jsem strašně dlouhej. Oj bože, tohle vypadá fakt divně. To je takový to, když si mu podat třeba nějaký vínko, tak se jenom takhle natáhnu. Potřebuješ své vínko? Je potřeba vínka? To je hrozný. Tak jo, ok, tak jo, jak se pám protáhnout sem? Jo, jasný, jen takhle, prostě prostrčím tam hlavu. Cčkem se crouchuje. A k čemu je tady tahle informace, můžete mi to říct? Když chci třeba jako svoji hlavu strčit pod stůl, nebo? Asi jo, že? Ale jako je to dobrá informace, díky za ní. Ok, ale nemůžu se hýbat, když jsem v crouchu. Nemůžu se vůbec hýbat, ale to radši, to nebude naštěstí potřeba. Hej, tam je bomba, vidíte ji? Ok, radši od bomby půjdeme dál, samozřejmě. No tohle se bude muset dávat pozor, každopádně jdeme takhle dolů. Ok, to možná bylo trošičku nepříjemný takhle na ruby, ale dal se to. Jejda, tak tohle bude easy, počkat, nebude. Aha, Moment, tohle možná bude trošku problémo. Jak se sakra mám tam dostat? Ta bomba mě zabije. Jestli se nebýlím. Ale dolů se taky nemůžu dostat. Ne, tam můžu jen zanot o jeden. Takže já musím najít nějaký jiný způsob. Takže jsem nahoru. Oh, ne, jak to? Oh. Hej, můžeš přestat? Tak. Oh, yes! Dobrý. Jenom teďka dám crouch, jenom se tady pick up tu svoji lotion. Aha. Ježiši, já celou dobu, mě tohle vůbec nedošlo, že to jde. Oh, můj bože. Když tohle bylo tak strašně easy. Tohle bylo tak strašně easy, proboha, proč? Je to trvalo tak strašně dlouho. Na to zapomeňte, tohle se samozřejmě všechno prostříhá. Ok, nebudeme to řešit, půjdeme na další levely. Když máme první svat dva ploušly. Dobrý, tohle máme. Ok, tak co je tady teďka za problém? Ok, musíme jít tady určitě. A teď musíme takhle doprava. Pojďme se ještě tam nahoru, já musím pikavnout víc loušnů, já jich mám totiž strašně málo. Ok, tak jo, tady se takhle zahákneme a půjdeme teďka sem. Opatrně, aby jsem tady nespadl. Super, zupa. Dobrý, jenom se tam vlez, no tak. Dobrý, to dáš, no tak, trochu se expandni. Hej, kámo! Když to je před tebou ten lotion podělanej! Hej, proč ho nemůžeš vzít? Můžete mi to vysvětlit? Neříkejte mi, že tohle je nějak zabugovaný. Myslíte, že já nemám dost toho? Tohle je opravdu divný. Aha, ono to, já nechápu, jak to funguje, ale dal jsem to. Hele, to je jediná věc, co mě musí teďka tady zajímat. Důležitý, že jsem to dal. To znamená, že já teďka musím jít na svým misier. Myslíte, že ještě na to nemám dost, ale je dost možný, že se budu muset trochu víc natáhnout nahoru, abych to dal. Ukáž. Oh, mám to, dobrý. Tak asi to nepotřebuju, typuju. Asi je to v pořádku. Akorát nevím, jak tě dostanu teďka s tadyma na druhou stranu. Jo, vím, moment, já musím teďka totiž... Moment, tak, nahoře. Nebo naopak. No tak, expanduj. Ne! A co takhle ještě pick upnu? Ha! Nice! A máme to. A nemusím brát ani shaken lotion. Mám to brát všechno, mně to přijde zase na nic na některých situacích. Ok, tak jo, tady tohle určitě nemůžeme na začátku vzít, tohle týpka bohužel. Já musím se teďka tady crouchnout. Dobrý, tohle máme. A ježiši, to je. Jako, je to trošičku takový budget místo. Co se budem tady nalhávat. Ale hej, dobrý, mám to. Ještě tady má. Pojď, protáhni se tam. Nice, dobrá práce. Tak jo, bisír. Budeme potřebovat teďka vaši přítomnost. OK, zkusíme tě pick-upnout. Myslíte, že na to dotáhnu? Na tebe dotáhnu? Ne, nedosáhnu, bohužel na tebe ještě. No wait, já na tom budu pracovat. Za chvilku se dotáhnu do výšek, který byste si jenom přáli. Dobrý, mám tě. Tak jo. Dolů. OK, mohlo vypadat celkem nadějně, že bych už konečně si něco povedlo. A že by, no tak bystír, trefíš to, yes, dobrá práce. Jako už začínám být hodně vysoký. Už jsem se tady opravdu nafarmil hodně loušnů. Počkat, moment, teďka jsem udělal úplnou šílenost, moment. A teď tady přijde ta blbá část. Já přemýšlím, jak to tady dám, jo. Takhle to tady, opatrně, aby madame Messier nezakopla. Dobrý, teďka přijde ten moment pravdy, sakra. Já se tady opravdu musím dát pozor, abych se cokoliv nepodělalo. Ok, jaký to teďka? Já vím, jaký vyzvednu, podívejte na to, tohle bude naprosto easy. Tohle bude akcička, aha. Dobře, možná to nebude až tak easy, jak jsem se myslel. Já totiž musím dělat tady tohle, teďka vás přiházet tady, super. A teďka tak. A je to easy. A máme vás. Pojďte si sednout. Kde je vůbec exit? Jo, tam nahoře. No tak to nebude žádný problém. Ježišmarja, jak já jsem vysoký, to je šílený, to je hrozný. Ok, každopádně tohle asi ode mě bude dneska oficiálně, jestli se vám tady tahle hra líbila, nebo jestli budete chtít víc takových blbostí, určitě můžete nechat palec hore, budu z toho moc vážit. Ale ještě jednou díky, že jste vydrželi do úplného konce a budu se vás opět těšit dalšího videa, takže zatím čau.